Já se ovšem budu více ještě zabývat genderovými aspekty základního příjmu, i když se jistě zmíním o té německé diskusi právě před 14 dny, jsem mimochodem slyšela dva politiky, Geislera a Becka, jak na tu otázku základní příjem, to jsou jeden je sociální demokrat, druhý je křesťanský demokrat, řekli naprosto spontánně, no to je iluze, to je naprostý nesmysl. Já jsem se divila, že takový politici v takové vysoké funkci mohou říct si takovouhle opravdu hloupost a neinformovanost, když třeba Piráti, Levice, Zelení velmi vážně o základním příjmu uvažují a velmi kompetentně, a když třeba Katja Kipping mluví o základním příjmu jako o demokratickém paušálu, což mi připadá demokratický paušál. To mi připadá velice pěkné a velice jako výstižné, demokratický paušál. Ještě na slyšíte mě? Já se snažím. No, snad jenom takhle úvodem bych řekla jednu věc. Já jsem se dověděla poprvé o základním příjmu, a budete se divit, od Maxe Broda z jeho knížky o pražském literárním kruhu, nebo to možná byly ten život plný bojů, kde on si vzpomíná na Josefa Popera Linkeuse, který někdy na počátku 20. století, možná ještě o něco dříve, se otázkou základního příjmu zabýval a napsal o tom dvě tlusté knihy. Protože tak je prostě soudil, že právo na existenci musí být nějakým způsobem a důstojnost člověka musí být nějakým způsobem finančně garantovaná. O tom poprvé celkem nikdo neví. Vykýváte hlavu, že o něm něco ví. Ale většinou se o něm se neuvádí v těch diskusích. No, stejně tak v té diskusi o základním příjmu bylo dosud těm genderovým aspektům, tedy tomu, co by základní příjem přinesl polovině lidstva, nebo polovině České republiky, nebo polovině Evropy, tedy ženám, věnována velmi malá pozornost. A přitom podle mého soudu to zajištění života základním příjemem by mělo právě pro ženy v jejich specifické situaci velmi podstatné a velmi pozitivní důsledky, možná důležitější než pro muže. A zdá se mi, že u žen by to vzhledem k té oblasti, kterou oni tradičně o kterou se tradičně starají a stále ještě starají, že by tam to byla ta největší kvalitativní změna a ta nejhlubší kvalitativní změna, která by nás skutečně posunula o veliký kus dál. No a tomuhle tématu se chci věnovat. Myslím si ovšem, že jestliže máme diskutovat o základním příjmu, že si musíme uvědomit, do jaké míry jsme fixováni na pojem práce, jak prostě cep té industriální společnosti, jak se vyvinul a jak nás všechny nějakým způsobem prostě zasáhl a jakým způsobem nás i formoval. To znamená, že základní příjem předpokládá i základní změnu v myšlení. A to myšlení se bude týkat toho pojmu práce. Práce, již by bylo možné získat prostředky udržení v obživě vlastní, respektive obživě těch, kteří jsou nám blízcí a o které máme se starat, je základní kategorii existence člověka v industriální společnosti. A často nám připadá jako vůbec to nejdůležitější, to centrální. Práce určuje i naše postavení ve společnosti, náš status. A dominuje náš život, i život soukromý, život rodiny, život našich dětí, naši spokojenost a i to, co nazýváme vedením dobrého života. To víte, co to pro rodinu znamená, i potřeba vztah manželského páru, když jeden z nich nemá práci, nebo oba dva nemají práci. Jak se to projevuje i ve vztazích a ovlivňuje ten vztah. Jak je všeobecně známo, a často nám to prostě připadá práce jako vůbec ta nejdůležitější, centrální kategorie.
je známo, že práci získáváme prodejem své pracovní síly na trhu práce. To je definice industriální společnosti. A já bych se tady obrátila ještě k tomu, že je rozdíl mezi tou konkrétní prací, kterou my děláme, a mezi kategorií práce, kterou máme ve svém vědomí. V našem velkém projektu Paměť žen jsme udělali tuto zkušenost. Když jsme se sešli, a byly to slovenské kolegyně, s kterými jsme se sešli na semináři a četli jsme ty jednotlivé biografické zprávy, ty rozhovory s jednotlivými. A to bylo zajímavé, že tam bylo třeba naše stará mama, tu se nikdy neviděla, že by nepracovala. Že jo, naše stará mama, ta vždycky buď to vyšívala, nikdy jsem ji neviděla. A my jsme všechny reagovali velmi pozitivně. Nebo když ženy, které byly zaměstnané a měly tedy ty dvě šichty, říkali, no, bylo to těžké, ale já jsem to zvládla. Já jsem schopná, já jsem to prostě zvládla. A teďka my jsme cítili, jak jsme tam seděli na tom semináři, že my všechny, když je ta stará mama pilná, nebo když prostě tam, když někdo nezahálí a je pilný a zdatný a tak, že vždycky tak spontánně reagujeme velmi pozitivně. A když tam byl příběh nějaké ženy, která byla taková, až užívala života, zahálila, tak jsme tak jako cítili takový vnitřní odpor. A pak jsme se najedenkrát zarazili, a říkali jsme si, tak co my to teda tady vlastně, co my to teda vlastně cítíme, co my to cítíme. Vlastně nestavíme kategorii práce tak, jak je definována v industriální společnosti nad naše životy. A zajímavé je ovšem, a to je to, co říkám, kategorie práce a konkrétní práce. My máme takový výzkum z 60. nebo 70. let, kde se sociologové ptali, jestli by si přáli, aby jejich dcera byla také zaměstnána. A většina jich řekla ano, ale ne tam, kde jsem zaměstnaná já. To máme velmi specifickou, teda velice klasickou odpověď, která nám ukazuje, že kategorie práce, jak je abstraktní, jaký máme v hlavách, a konkrétní práce, kterou vykonáváme, protože teda bych se jinak neuživil, je veliký prostě rozdíl. Podíváme-li se ovšem do statistiky, zjistíme, že ta práce placená, která se nám zdá být tím centrem našeho života, tvoří jen menší část během jednoho roku realizovaného objemu všech pracovních činností. V roce 2001 například v Německé spolkové republice zjistili, že během roku je to 152 miliardy pracovních hodin, tedy těch všech pracovních činností. Ale z toho je ale pouze 56 miliard hodin placených, tedy přes trh práce, a 96 miliard hodin je hodin neplacených, to znamená o třetinu víc. To znamená, že ten počet neplacených pracovních hodin je daleko vyšší než ten počet těch hodin pracovních, tedy placených, a přitom se nám předstírá, že teda na té práci placený celá naše společnost visí a že to je prostě to, že to je prostě bez té bychom vůbec nemohli existovat. A přitom ve skutečnosti naše vysoce technizovaná společnost stojí na neplacené práci. A to je potřeba si uvědomit, protože náklady, protože pracovní sféra má zájem, produkční sféra má zájem na tom zaměstnávat čistou pracovní sílu, pokud možno bez mnoha vlastností. Jo? Čistou pracovní sílu, schopnou a zdatnou, proto mají ženy, které jsou zatíženy svým potenciálním mateřstvím, mají menší šance na pracovním trhu a něco, co je tak lidského jako mateřství, působí negativně a zhoršuje jejich výhledy na pracovním trhu. A pak máme mluvit o humanitě, že ano. No a teď, když si toto uvědomíme, tak si uvědomíme, že vlastně naše společnost stojí na práci nepracené, protože ten sektor produkce
má samozřejmě zájem zaměstnávat čistou pracovní sílu, schopnou, zdatnou, šikovnou, taky šťastnou, aby dobře pracovala. Ale tyto náklady, které jsou s tím spojeny, jistě jsou částečně placeny teda tou vplatu reprodukce pracovní síly, že ano. Ale vlastně to, se to předává tomu sektoru neplacené práce, která má prostě tu pracovní sílu tomu pracovnímu trhu bezplatně dodávat ve spokojeném stavu. To znamená vlastně, a tuto práci dělají většinou ženy, to znamená, že vlastně ženy, tedy většinou ženy, jsou takovými dodavatelkami pracovních sil pro trh práce. Jistě je to trošičku zjednodušené, ale je potřeba si tady tyhle trendy uvědomit. A teď přicházíme k tomu, že tedy v té oblasti té práce neplacené se vytvářejí hodnoty užitné. To znamená, to jsou vztahy, to je péče o druhé, to je rodinná práce, to je prostě celé to předivo vztahu, já tomu proto říkám schválně, hodnoty užitné. Celé předivo vztahu, které vytváří ve společnosti pospolitost a obec. Hodnota směna, která se vytváří produkcí, sleduje něco jiného. Ta sleduje prostě to, aby se určitý produkt prodal a byl pokud možno k užitku. Ne vždycky často a tak dále, máme dneska ten problém s reklamou, ale aby byl nějakým způsobem prostě k užitku. Aby splňoval určitou potřebu. V předindustriální společnosti hodnota užitná a hodnota směna byly komplexem, který spolu souvisel. Industrializací se tady tyhle dvě hodnoty, hodnota užitná a hodnota směna, rozdělily. Hodnota směna je hodnota v produkci a hodnota užitná, která se vytváří, je převážně tedy hodnota, která se vytváří právě pomocí vztahů, pomocí péče, pomocí rodinné práce. A tato směna hodnota teda nabyla, a toho jsme svědky, a my stojíme na tom konci, prostě prodělala obrovskou vítěznou cestu celou společností. A to, co prožíváme dnes, je, že ona proniká, ta směna hodnota proniká do všech oblastí života. A pomalinku užírá také z toho, co vytvářelo hodnoty užitné. To znamená, to máte, když třeba, když prostě se péče o staré lidi stává záležitostí trhu. Že? Kde potom působí ta logika toho trhu, to je naprosto, naprosto jasné, že když máte podnik, no takže musíte vykazovat nějaký zisk, jinak byste zkrachovali. To je naprosto, naprosto jasné, naprosto legitimní. Ale vedle toho, tím se nevyčerpávají všechny naše potřeby. Vedle toho máme tu hodnotu užitnou, kdy potřebujeme prostě takový ten laskavý pohled, kdy potřebujeme tu péči. Jakmile se tyto oblasti z hodnot užitných předávají do oblasti hodnot směných, tak okamžitě jednak vidíme, jak je to drahé, že? Co to stojí, když se o vaše prarodiče staráte sami a co to stojí, když je musíte dát do domu seniorů, jaký to je obrovský rozdíl, co stojí péče dítěte v ústavu a co za to dostáváte, když je vychováte doma. Že? Takže tady okamžitě, jak ty tržní mechanismy začínají působit, jednak se to zdražuje a jednak to dostává zcela jiný charakter, než to mělo, když se to vytvářelo prostě v rámci těch vzniku a vytváření hodnot užitných. Hodnoty směny jsou ve společnosti jistě důležité, ale nemohou vytvořit žádnou pospolitost, protože tam jde o něco jiného. Žádnou morálku, žádnou vzájemnost. To vidíme velice dobře v dnešní krizi naší společnosti, která je orientována jenom na hodnotu směnou, to znamená jen na zisk. Na zisk a produkuje se kvůli zisku, kupuje se kvůli zisku. Že to, a vidíme, co to znamená pro morálku a pro etiku společnosti. Ta se vytváří jenom hodnotami užitnými. Engels, on označuje tedy to vyloučení ženy z oblasti produkce za její historickou porážku
a chápal potom její emancipaci, to jsme zažili v socialistickém modelu, že emancipace ženy, jako návrat do oblasti produktivní, tedy do zaměstnání. Engels se ovšem tady mýlil v jednom, a sice, že to nebyla porážka ženského pohlaví, ale že to byla porážka právě toho, té oblasti, která vytváří hodnoty užitné. S těmi všemi důsledky, které žijeme dnes. Jistě, že je nám známo, že je dobře známo, že prostě tato práce, která je neplacená, se vůbec neobráží v brutosociálním produktu společnosti. Vůbec ne. A je to takový paradox, že když vychováváte zdravé dítě, tak to v brutosociálním produktu se vůbec neobjeví. A když s ním musíte jít k psychiatrovi nebo k dětskému lékaři, třeba protože jste jeho péči zanedbala, tak je to pozitivní položka brutosociálním produktu. To je naprostá ironie. Když žehlíte mužovu košili doma, tak to práce není. Když pracujete v čistírně nebo v prádelně a vezmete tu košili do té prádelně a tam ji žehlíte, tak to náhle práce je. To jsou ty absurdity, které nejsou neznámé a s kterými se industriální společnost potýká již velmi mnoho let. Již velmi mnoho let bez velikého úspěchu. A sice proto, protože ta oblast, v níž se vytváří hodnoty užitné, je nesmírně komplexní. To je prostě nesmírně komplexní oblast, která se nedá dost dobře vyjádřit takovými těmi matematickými modely, jak to chce ekonomika, jak to chce dneska moderní ekonomika. To se nedá, protože tam platí úsměv a tam platí třeba vaříte a děti jsou u toho, nebo přijde manžel, že? A takový prostě to je celá zalívá zahrádku, že? A vytváří se pohoda. To jsou prostě celá řada takových věcí, v nichž vznikají hodnoty, které pro ty hodnoty, které na tom trhu práce nemají vůbec žádnou cenu. Ale bez nich bychom nemohli vůbec žít. A o tom se uvažuje tedy, jak to zařadit do toho brutosociálního projektu, o tom se diskutuje celou spoustu let. V Německu byl svaz hospodin, které chtěli, aby se dělala nějaký plat za práci v domácnosti. Určitým způsobem třeba to, že se dneska počítá výchova dětí nebo dítě, že se započítává do penze, to už je veliký pokrok, to neexistovalo. Když jsem přišla do Německa, tak když třeba nějaký automobilista zabil matku 3 dětí a byl soud, tak ta náhrada za tu ženskou pracovní sílu byla poměrně velmi malá. Ta se pohybovala kolem 2 nebo 3 tisíc marek. A tím, jak postupovala emancipace, ta druhá vlna té ženské emancipace i v Německu, se na jedenkrát tato částka zvyšovala na 5x. Aspoň na takových 30, 40, 50 tisíc marek. To znamená, že si ta společnost s tím začala pomalu uvědomovat, jaké hodnoty se v této oblasti vytváří. To znamená, že to zavedení základního příjmu by automaticky vedlo ke zhodnocení celé této oblasti, viděno tedy v tom smyslu té kategorie, znamenalo by to zhodnocení oblasti a přineslo by to do ní svobodu a zároveň by to tedy umožnilo, aby byla třeba v té rodině, aby byla lepší a spravedlivější dělba práce, protože mužům, kteří jsou zaměstnáni na plný úvazek, uniká taky něco velice lidského a to je bytí s dětmi třeba, bytí s dětmi, život s dětmi, to uniká celé řadě, to ztrácí celá řada mužů. Společnost bez otců, že? Byla, u nás to tak nebylo, ale společnost bez otců je klasický případ západního Německa, kde ženy vychovávaly děti a muži dělali kariéru. Takže to zavedení toho základního příjmu by neznamenalo, že by najedenkrát ty věci, které se odehrávají tedy v této oblasti užitný hodnot a v oblasti péče, že by se najedenkrát honorovaly. Ale je to jiná kvalita. Není to plat v tomto ohledu, ale je to uznání existence člověka. To znamená, je to jiná morální kategorie.
Jo? Plat za hospodinskou činnost by byl plat, který je prostě v té oblasti těch našich směrných hodnot. Když to základní příjem je příjmem za existenci člověka ve všech jeho aspektech. A v tomto smyslu bychom zase základním příjmem dostali do větší blízkosti ty hodnoty, které se rozdělily vznik industrializací, a sice hodnoty směnné a hodnotu užitnou. Samozřejmě, že jsou tady i přechody, že vy si koupíte křeslo a realizujete hodnotu směnou, na to křeslo si zvyknete, máte je rádi a těžko se s tím loučíte a je součástí vašeho života. A tím se stává hodnotou užitnou. To bych nechtěla vyloučit. Ale to jsou určité detaily a určitá specifita. Je to. To znamená, že bychom zase tyhle dvě věci, které se oddělily, dostali zase zpátky a tím by se taky člověk vlastně a příroda zase dostali do středu našeho usilování, kdy se vlastně ztratili, protože pořád ta směna nám pořád diktuje, jak se máme chovat. A už to je nad potřeby, to je prostě určitá chyba myšlenková u Adama Smise, který tam velice velebí v té své první kapitole Blahobytu národu, tam má takovou kapitolu, jak když tam jeden člověk dělá ty špendlíky, vyrobí jeden špendlík a když se to rozdělí, tak jich vyrobí na jedenkrát 18 tisíc. A je klasický, že on se vůbec nezeptá, co by se s těma 18 tisíci špendlíky dělalo. Ty se prostě vyrobí a to je klacá po sobě. A tam začíná ta chyba. Už o tom má Adama Smise, že prostě on se tam vůbec nezeptá, no tak bude 18 tisíc těch, a co s nima? Že jo? Na to se vůbec nezeptá. Takže tohle bych chtěla říct, že by to byla velice podstatná změna pro život žen a že by to byla velmi podstatná změna i pro to, co stále máme, a to je chudoba žen, která ženy velmi často vede k prostituci. To znamená, že i tyto efekty tady by byly možné. Je potřeba odvahu, abychom se vymanili tady z těchto řádů. Já jsem nedávno četla v jednom materiálu velice, velice takovou pěknou úvahu o tom, že dneska se nám zdá, že ta ekonomika prostě proniká všechny oblasti života, od kolébky až do chrubu. A americký sociolog Lieberman upozorňuje na to, že právě ve chvíli, kdy staré modely společenské jsou překonané, oni tak říkajíc se nastupují k té poslední bitvě, která vzplála, a snaží se všecko mocensky ovládnout, ale že právě to je znamením, že ten model prostě dochází svého konce. To znamená, že ten argument, který si často říkáme, Ježišmarja, tak teďka už zase ta ekonomika, všude nám to leze, všechno nám to určuje, takže to vlastně znamená, že ta ekonomika je na cestě, a řekněme tomu jasně, ta neoliberální ekonomie, že je opravdu na cestě ke konci, a s tímto radostným zjištěním si dovoluji ukončit.